Podívej, už se začal hrabat díru. Dokázali jsme to. Našli jsme domov pro sklípka na největšího. Hurá! Našli jsme na zahradě sklípka na největšího. Zjistili jsme, že sklípka je největší, se hrabou díry v zemi a že žijí v deštných pralesích Jižní Ameriky. Tak jsme vzali pavouka zpět do deštného pralesa, kde bude žít ve své díře. Dobrá práce, děti. Zvládli jste to. Jste skvělí správci divočiny. Úkol je splněn.